Vítejte v Riu. Z tenisového turnaje vypadly sestry Williamsovy a o ničem jiném se tady nemluví. Navíc to mají na svědomí naše holky Bára Strýcová a Lucka Šafářová. No a Barča se takhle obměnila po zápase velkou, velkou večeří. Tenisový turnaj přinesl i další šok. Ze hry je Novak Djokovic. No a podívejte se, jak i velký chlapi dokážou plakat. Olympiáda znamená hodně i pro nejlepšího tenistu světa. Další z favoritů se ale nenechal zaskočit. Michael Phelps vyhrál již svoji 19. zlatou olympijskou medaili. No a možná i proto hlídají v olympijské vesnici všude dva bodyguardi. Nebezpečně blízko golfových hřišť se objevil nečekaný návštěvník, možná i fanoušek. No a doufáme, že Kláře Spilkové to nebude padat do vody. Z boxu je na sociálních sítích vždycky hodně drsných fotek, ale ta zatím vůbec nejdrsnější je z gymnastiky. Zdravíme do Francie, brzo se uzdrav Borče. Olympiáda je letos hrozně daleko, ale jestli chcete pořádně zafandit a ochutnat olympijskou atmosféru, vyražte do některých z olympijských parků. Třeba do toho největšího na Lipně. Pokud jste na Lipně ještě nebyli, podívejte se na naše videa na YouTube, jak to tam vypadá. No a určitě tam vyražte, je to tam super.